Svát je úvodem prostěhovačka a žije v jižní Francii. To jsou pro mě dvě oblasti, dva kouty země, které mám strašně rád, protože celý rok, svůj pracovní rok trávím v Prostějově a pokud mám možnost, tak na ten odpočinek odjíždím v létě do jižní Francie. Poznali jsme se při výstavě v zámku prostějovském, která byla taková komorní, a domluvili jsme se tady na té výstavě, bylo to asi před dvěma lety, a výsledek tady té naší dohody vlastně můžete vidět dnes tady v těch třech našich výstavních sálech. Já bych začala tím, proč Sivan, ten přívlastek je vlastně jméno mého muže, který tady není, lituje toho, až mu to budu vyprávět, kolik přišlo lidí a jak to bylo příjemné, tak i zapláče. A nosím ty dvě jména opravdu velmi ráda, protože jak jste tady naznačil, jak prostě v tak jižní Francii, já to mám teď naopak, teda já žiju v jižní Francii. To se prostě má. Téměř pracovně, by se dalo říct. Ale vždycky stejně ráda a s velkou láskou. Pan Kubina, proč pan Kubina? Díky krásným náhodám, které neexistují v tom uměleckém světě, se mi poštěstilo ho potkat. Můžou za to zodpovědní, jsou tady žákovi, kterým za to velmi děkuji. A s panem Kubinou jsme si tak trošku padli do oka a on vždycky ke mně se choval velice hezky, příznivě a každé setkání s ním je nesmírně obohacující a zanechává ve mně hlubokou stopu. Takže když jsem ho požádala o úvodní slovo na této výstavě, velmi nadšeně, rád, okamžitě řekl ano, ale bohužel fyzicky se nemohl dopravit, takže jsem ráda, že bude přečteno tady paní magistrou. A věřte, že je to pro mě čest, že mi pan Kubina tady básní, 603 článek a významná osobnost literární i výtvarná, i politická se uvolila prostě k tomu, že mi to slovo tady napsal úvodní. Takže budu ráda, když se všichni tady vyslechneme a tím poslechem taky poděkujeme za tu radost. Lenka Horňáková, Sivád, rodačka z Prostějova, této Vašty Hané v samém středu Moravy, vstupuje na scénu výtvarného umění, přesněji malby a kresby, v příhodné době brzo po roce 1989, kdy se otvírala okna a především dveře do světa předtím nadlouho zakázaného, a to především na západ. Toho si bohatě užila od prvních let svých cest za uměním po Evropě a uměleckých studií v Belgii a posléze ve Francii v Paříži. Z těchto dob se datuje její uvědomělá výtvarná tvorba, s níž je spjata a cítí se spjata osudem a volbou. Vazby na její nový domov spečetil záhy její sňatek s uměleckým druhem a ochráncem, synovcem Rožera Siváda, a rovněž manželem, profesorem a průvodcem kresbou a malbou, s nímž posléze v rozrůstající se rodině našla domov milované Provence. Kdo je? Jak se jeví tato Franko-Moravanka? Moravanka usedlá ve Francii, ale vystavující zůstaví doma na Moravě a jinde v České republice v dnešním uměleckém kontextu. Lenka Horňáková Sivád je především každým coulem malující, kreslící žena. Ale žena, která v dnešním genderovém věsnění nijak své ženství nepopírá, ani s bojovností Amazonky nevnucuje. Oslavuje. Její ženství je v jejím výtvarném projevu prezentováno samozřejmě a neproblémově, jako dar osudu a božské prozřetelnosti. To je první plus, první pozitivum. A hned s ním jde ruku v ruce další přednost, plus druhý. Lenka je bytostná tradicionalistka, zdůrazňující nezbytnost kontinuity, čili kultury. A tedy malířka a kreslířka, která jakoby s nástupem 21. století vůbec neutrpěla víc než 100 let starým šokem moderny
a tím méně vševládným tyranstvím dnešního postmoderního rozpadu všech hodnot, čili chaos. S tím může souviset její nesporné plus třetí. Její pevné vkořenění do dvou rozličných, ale harmonicky spojovaných půd. Té první francouzské, dnes už řekněme rovnou provánské, a ještě pevněji do oné rodné prsti její Moravy, do zázračné černozemě rodné Hané. Horňáková Sivád s typicky ženskou emotivností miluje svět pohybu, změny, prchaných okamžiků, tance všeho pomíleného. To také vysvětluje její zaujetí světlý ramp, okouzlení světem baletu. Autorce tak velké živelnosti i zas nestaravého přilnutí k tradici a k mystériu země nelze než přát při jejich znovu a znovu mladých vykročeních na současnou výtvarnou scénu u nás v zahraničí neutuchající pílinek při rozvíjení a prohlubování jejich talentu. A ovšem, přízeň můz. O přízeň publika nouzi nemá a nebude mít. Její poselství, láska k životu a všemu radostnému v něm, její víra v samozřejmou kontinuitu evropské kultury, navzdory všemu popírání klasických hodnot umění a všude kolem nás víc a víc se rozrůstajícím chapadlům chaosu, zůstává potřebné nám všem. Možná bych mohl trošku předeslat, že díky vlastně tomuto prvnímu kontaktu s Jiřím Kuběnou dostává trošku reálnější obrys výstava, kterou nosím v hlavě už možná 10 let, možná i díl, Koblasa, Medek, Boudník, a právě Jiří Kuběna má kontakty na všechny tady ty věci. Je to dost obtížné sehnat, ale myslím si, že jako takovou ochutnávku bych mohl říct, že do roka, do dvou bychom možná i díky tady té výstavě mohli představit tady takový nějaký unikátní trojboj tady těch tří autorů 60. let.